Loď na rozbouřeném moři, ozve se výkřik muž přes palubu. Kapitán lítá celý zoufalý a volá námořnici, kamarád vám spadl přes palubu, skočte tam, nikdo se k ničemu nemá, až najednou takový bělovousý stařec fousatej se strašným výkřikem se vrne do vln. Zachrání toho utonulýho i toho starce, vytáhnou na orvoc, je postaví do látě a říká, co jste námořnici, váš kamarád tady spadl do vody, nikdo, až tady tenhle bělovousý stařec hrdina dne, prosím, můžete nám k tomu něco říkat? Jo, mě by zajímalo, kdo do mě strčil. Tři malí kluci se hádali, kdo má bojácnějšího tátu. Ten jeden říká, kluci, můj táta se bojí. Když v noci u nás někdo zazvoní, veme kuchyňský nůž a jde otevřít. Ten druhý říká, to vůbec nic není, ale náš, ten se takhle třese, ten se modlí, než usne, a když zadrnčí v okno, tak říká, hal, počkat, sem už nikdo nesmí, tady se spí, jsou tu pokojní lidi. A ten třetí říká, to vůbec nic není. Můj ten je doma tak vystrašený, že když maminka má noční směnu, tak chodí spát k sousedce. Nevím, jak vy, milí diváci, ale já osobně se velice rád dívám na filmy pro pamětníky. A tak mi dovolte, abych vám představil krále komiků Vlastu Buriana a Stanislava Neumana. No, a on jsem tady. To je takhle starovili, no, městičko, starovili kostelíček a na tom náměstničku je hou slepiček. A jedna se pokouší zletnout na vršek toho kosteličku. Zletí metr, pořád nic. Zletí dva, furt nic. Konečně se jí to podaří, vyletí až na vršek, sletí dolů, celá udýchaná, říká, holky, nesnažte se, on ten kohout na vrchu je plechovej. No, pochopitelně. Já taky nezůstanu pozadu. To vám řeknu jednu z Valašska. Potkají se dva týden první poura. Ty, já se strašně rád dívám, ogare, když moja krmí ús. A jak to? No to je jediná chvíla, kdy drží zobák. Do ordinace vstoupí dědeček, takový uzlíček, raneček. Doktor s práskem ruce a říká, kolik je vám roku? 99, pane doktor, potřeboval bych injekci a hypstes. Počkejte, vám je 99? A prosím vás, jak jste dosáhl tak vysokého věku. Zásadně střízlivost, pane doktor, víte, já jsem v životě nepožil kapky alkohola a kapky. To je úžasné. Máte ještě někoho v rodině, sourozence? Ještě mám bráchu Lojzu, víte. A kolik tomu je? Počkejte, Lojza, on je 18, to je... Lojzovi jsou 103 roky. Doktor vyděšený říká, no... Ta životospráva a to všecko dohromady, no to je, vy mě ho sem musíte přivést do ordinace. A dědeček se tak smutně zatváří a říká, to bude těžko, pane doktor. On totiž Lojza je většinou furt ožrale. Výletní loď. Na palubě stojí kapitán, přiběhne k němu rozčilená, strašně rozdováděná uklízečka, říká, pane kapitáne, já hlásím pokus o znásilnění. A počkejte, ženská, uklidněte se. Vysvětlete, jak to bylo, já pak napíšu protokol. A panu, jak to bylo? Já jsem uklízela palubu, vytírám takhle hádrem, a když jsem byla u kýblu, tak ten hádr takhle chci ždímat, jo? A on se v tu ránu přibližuje ze zadu. Kapitán povídal, počkejte, vy jste ale krásně mohla utíct dopředu. Panu, dovolte, pane kapitáne, to nešlo, tam už to bylo umytý. Přijde se chlapeček ze školy vysvědčení, otec se na to podívá a ježišmarja, milýho chlapečka řeže, chlapeček řve, přiběhnou sousedí, říkají, přeci nesmíte, je to dítě, pro Krista pána, to přeci, no tak, taky jsme byli malí, on má, to je dítě, to je rošťák, pojďte se, kdyby měl takový, kdyby měl jenom ty 5 a on má ještě taky 2 z mravu, holomek, rošťák, to je dítě, Ten prej nám udělal poslední radost 9 měsíců předtím, než se narodil. Tak já žádný anekdoty neznám námořnický a ani jsem nebyl námořník, abych mohl vyprávět nějakou příhodu, ale mám kamaráda, Pepa se jmenuje, že byl v Torontu, v Kanadě, na té nejvyšší stavbě světa, na té kanadské věži a nahoru do té příšerné vejšky, do té rozhledny jel výtahem, ale dolů šel radši pěšky, protože ho tam nahoře vyděsil návod k použití výtahu. Představte si, že tam na tom návodu prej nějak bylo. Za prvé, před vstupem do výtahu se přesvědčte, má-li výtah podlahu. Za druhý, když se výtah rozejede, zkontrolujte, zda se podlaha neuvolňuje. Za třetí, utrhne-li se podlaha, chyťte se rychle madel připevněných ve stropě výtahu. Za čtvrté, ti, co nedosáhnou na madla, chytnou se těch, co na ně dosáhnou. A za páté, pozor, nechyťte se omylem toho, kdo také nedosáhne. Přišla jedna paní k doktorovi, měla přeraženou ruku, zlomenou nohu a 2 díry do hlavy, že jí bylo vidět, jak ji zvoní v uších. Povídá pan doktor, bože, paní, to jste vypadla z vlaku, nebo vás přejel autobus? Ona říká, ne, můj manžel. Váš manžel? A čím pak je váš manžel? Ona říká, jemné mechanik. Co na to Gustav Brom? No tak já si myslím... že Jiří Korn je ve svém oboru samozřejmě špička. Jednou jsme byli spolu na návštěvě u jednoho známého, bydlí v paneláku. Díval jsem se, jak to má zařízený. Najednou vidím na stěně takovej hrnec, jak se říká lavor. Říkám, co to máš za dekoraci? On říká, to jsou moderní digitálky. Já říkám, ale vždyť to je, prosím tě, obyčejný hrnec. On říká, hned tě přesvědčím. Přišel tam k tomu hrnci, zatloukl na ten hrnec a od souseda se ozvalo, nedělejte randál, už je 10:30. Jeden náš podnik na dřevo a na výrobky ze dřeva vyslal svého času do Paříže odborníka na dřevo a když odjel, tak si ředitel vzpomněl, vždyť ten člověk neumí slovíčko francouzsky. Jak on se tam asi... Tak za týden nebo za 14 dní telefonoval, všecko v pořádku, za 3 měsíce se pracovník vrátil, ředitel si ho zavolal, říká, tak co, soudruh Koníček, jak v té Paříži, no, co stres, bien, a co to je? To už jsem se tam naučil, jakože je to dobrý a jak to, nevadí ti, že neumíš francouzsky? Vůbec ne, já si tam s lidma rozumím, minulý týden jsem šel po Montmartru a tam u zdi taková blondýna, takhle takovou tu taštičku a tady takový třešínky a ta na mě takhle začala mrkat, já jsem mrknul na ní, chytla mě za ruku a už jsme šli. Já jí rozuměl, ona rozuměla mě. Jdeme kolem restaurace, já jsem kejvnul, ona kejvla, vlezli jsme dovnitř. Teď jsem měl něco objednat, tak jsem vzal tužku, papír, namaloval jsem vidličku, lžíci, nůž, talíř, ukážu jí to, jí zakručilo v břiše, tak zavolám vrchního, říkám, 2 večeře, přines 2 večeře, tak jsme jedli, debužírovali, vůbec jsme nepromluvili, bylo to báječné. Potom, když jsme dopapali, no tak jsem vzal papír, tužku, namaloval jsem láhvičku, ukážu to ty dívce, ona řekla olala, ukázala takhle, já říkám vrchní olala, takhle přines 2 flaštičky, tak jsme pili, debužírovali. Po půlnoci, když bylo snědeno, vypito, tak ta dívenka vzala papír, tužku a namalovala postel. Soudruh řediteli, já jsem za celý večer neřekl jediný slovo a ta holka na mě poznala, že prodáváme nábytek. Tak jsem zase doma, povídá námořník po dlouhé plavbě. A Mařenko, a to krásný dítě, to je tvoje, co držíš? Říká, jo, a kdybys byl pořádnej manžel a častě jezdil domů, mohlo být i tvoje. Vážení přátelé, na mě by se zapomnělo. A já také přiložím poleno do mlýna. A já bych vám něco řekl na Karla Hálu. On se strašně rád plaví po mořích. Jednou takhle plul, najednou se strhla bouře, roztrhla lodě na Cibr-Cabr. Všichni se topí. Náhodou plula kolem další loď a vytahovali tonoucí tím způsobem, že je vytahovali za vlasy z vody na palubu. Všichni už jsou šťastně na palubě, jenom jeden nešťastník je u boku lodi. Kdo to může být, vážení přátelé? Naklaďme si otázku. Nemýlíte se? Nemýlíte se, nemýlíte se, Karel Hála. Kapitán se ho snaží vytáhnout. Klouže to. Říká si, mám se tam podepsat jako v té soutěži 6 ran do klobouku, ale nemám fixku. Ještě jednou to zkusil, už ho to rozčililo a říká, ty chlape jeden, nedělej si legraci a vystrč raději hlavu. Do veřejné a přece intimní místnostky, kam, odpuste mi ten výraz, i císař pán chodíval pěšky, vběhl rozčileně mladý muž, utíká ke dveřím, tam sedí babička. On říká, můžu dovnitř? Babička říká, moment, jak se jmenujete? Josef Balvan. Prosím vás, můžu dovnitř? Moment, povolání. Soustružník, prosím vás, můžu dovnitř? Moment, kde bydlíte? Já bydlím tady v Brně na Střední 12, ale prosím vás, můžu dovnitř? Moment, říká ta babička, vezme bloček, tam to všechno napíše, bloček vytrhne, dává mu ho, říká, dostanu korunu. Ten muž jí dává korunu, říká, proboha, můžu už jít dovnitř? A ta babička se tak usměla, říká, ne. To musíte jít úplně na druhý konec města, do Pisárek. Tady je jenom administrativa. Dobrý den. Dobrý den. Po čem jsou ty růže, matko? Po 5 korunkách, mladej pane, po 5. Před hodinou čerstvě řezaný, no čuchněte si, jak voněj. Já vám to věřím, ale já mám rýmu, víte. Ale co? Rýma přejde, to já mám plotinky. Ale... Víte, co mi to dělá, když tady musím sedět takhle, no. Celý den na tom luftu. Hrdek, ale byste někomu strašně podobnej. No, tak kolik dáme těch růžiček? No, já nevím, tak dejme. No, já nevím, šéfe, ale lichej počet, já nevím proč, ale kytek má být vždycky lichej počet. Já tak vím, dáme já vím. 3 za 15, nebo no, tak já bych 5 kousků za 25. No, 5 za 25. Je, vy jste ale opravdu někomu strašně podobnej. Ale jo. Ne, to nejsem. No, už vím! Vy jste jasně podobnej tomu, no, takhle, tomu Dvořákovi, no jo, jak kecá s tou Bohdalovou v televizi. Ne, to ne, to já. Jo. To ne. Jo. Jasně. Pane, já špatně vidím, ale vidím. Ne, já... Vidím, jak když jste mu z voka vypadl. Ne, já mu nejsem podobnej. Jo. Ne, nejsem, to jsem já, paní, to jsem já. Pro pána krále. To jsem já, no. Tak to jste vymyslel. No, ale vidíte, já jsem hned věděla, že vás jako vodně kutá. Mistře, promiňte, že jsem vás hned s určitostí nepoznala. Ale kdo by to byl řekl, že přijdete pro růžičky zrovna ke mně. Je, a my jsou nakonec pro jizinku. Ne, ty jsou pro manželku. My se vám vždycky... My se vám vždycky celá rodina tak nasmějeme, no, teda hlavně, když vás Bohdalka umeje. Teda, Na ženskou to víte si člověk. Nic vedle mistře, na ženskou no žádnej chlap nestačí. My vás máme rádi, ano, celá rodina. To jsem rád, už i malej fanouš. No, jak vy dva jste v televizi, tak ho nedostanem do postele. On vám tleská i na nočníku. Prosím vás. Vlada, Panoušek. To víte, děti. Panoušek, ne? A kolik je mu? Je 14. To povídám. Víci, já jsem z toho celá zbakořená. To je jenom z té radosti, ano, že vás vidím živý. Tohle až já budu povídat milče, víte, to je švagrová, víte. My dvě si vždycky říkáme, tyhle dva psi by měly být v té televizi častěji. Každý den ty umějí pobavit, jo. Já vím, že to dá fušku, něco jako vyšpekulovat, víte, a přitom jako... My jsme vám vděční, mistře, my jsme vám vděční. My bychom pro vás, mistře, tak jak to říkám, jak to jsem, my bychom pro vás první, poslední. A já vás asi zdržuju, že? Tak kolik dáme těch růžiček? No tak já bych řekl... Víte co? Já vám je svážu všechny a je to, Pardon, a po čem jste říkala, paní, že jsou? Po 9 korunkách. Já jsem slyšel takovou anekdotu, která je taková, bych řekl, pobídková, že se to tak dá taky udělat, jak paní Přesličková prostě vyběhla k paní Novákovi, do bytu vedle a paní Nováková, já už všecko mám, mám na pečíno, mám cukroví spoustu, mám dárky pro všecky, ale zapomněl jsem na jednu věc, nechat si nějakou korunku do rezervy, protože už jsou ty spořitelny zavřený a mohlo by se stát, někomu se udělat nevolno a nemáme ani na tramvaj, aby dojel na středisko, nemohla byste jim půjčit a hned po Vánocích vám to vrátím, 100 korun a ta povídá paní Nováková, no třeba 200 korun, ne, to mě stačí, protože já už všecko mám. Hned vám to dám po Vánocí, vezme tu 100 jde za tatínkem, po tatínku já už všecko mám, však víc na pečíno, cukroví, pro všechny dárky, ale já ani nevím, co ty kouříš, jakou značku, tak jsem si řekla, já ti dám peníze, ty už to nejlíp si jako rozhodneš. To je výborný nápad, maminko, vezme tu 100 jde za dceru a pát ceruško, už všecko máme zařízený Vánoce, že jo, pro všechny už dárky mám, ale já ty make-upy, to tenkrát za nás nebývalo, nevím, nebo laky nějaký, jestli Libar, nebo co ti mám koupit, já ti dám hotový peníze, ty už si nejlíp jako poradíš, mám pát, to je dobrý nápad, tatínku, vezme tu 100 jde za brácho, pá, bráško, ty teď hlavně chodíš po těch čajích s těmi děvčatama, ať máš nějaký peníze na ty limonády a pak ještě na tramvaj, když ji doprovázíš zpátky, tak jsem si řekla, tobě přijou od peníze, a to je bezvadný nápad, sestřičko. Vezme 100 je za maminku a pá, maminko, já přemýšlel, chodil jsem po různých obchodech, pro všechny dárky mám, řekl jsem si, co ty mamince, nakonec ta maminka bude ráda, protože takový měla vydání, když jí dám hotový peníze, tak jsem si řekl, tobě to jistě přijde od maminka, pá, to je bezvadný nápad, dej k paní Novákovi a paní Nováková, děkuju vám pěkně, už to nepotřebuji. Čili všichni se obdarovali a nikdo nemá nic. To taky není špatný, uvažujte o tom. Já bych si rád připomněl dobu, kdy jsme tady v Brně na začátku války dík mnoha jiným, za který budu jmenovat jenom Dolfu Pištěláka, vlastně ustavili takový soubor Morava hraje, tančí a zpívá pod různými firmami, jako byl klub vodních sportů a klub českých turistů, nebo já nevím co, jsme dělali Morava hraje, tančí a zpívá. A my jsme chodili poprvé, myslím, to bylo kolem těch Vánoc do Rousínova, pěšky se chodilo tenkrát, proto se hodně zpívalo. Šli jsme tam a začali jsme zpívat národní písničky, které máme tak rádi tady na Moravě a tam najednou podle ty reakce těch lidí jsem si uvědomil, jakou sílu má píseň. Proto my všichni všude zpíváme. Proto Moraváci, kdekoliv se sejdou aspoň dva, už zpívají dvojhlasně nebo dokonce trojhlasně, když má rozzášený ten druhý ten hlas. Zpíváme koledy. Prostě zpíváme při různých příležitostech všechny ty, pijeme píseň dokola, já nevím, prostě u nás se zpívá, zpívá, zpívá. My taky zpíváme o Vánocích a taky zpívali u Danušky Medřický, tím bych se s váma rozloučil. Dana Medřická mě vyprávěla a ona umí krásně povídat, jak maminka právě v ten čas vánoční povídá Crunko, vy tady máte takových věcí, práce, já vám pomoct už nemůžu, já půjdu do biografu. A Danuška Medřická, pá maminko, ale začíná to v 6, tak po tý 8 už doma, no to je samozřejmě, kam bych chodila, stará ženská povídá. No a bylo 8 hodin, bylo 8:30, bylo 9, bylo 10, maminka nikde. Dana Medřická nejdřív běhala jen kolem bloku, pak už obíhala celou čtvrt, pak Prahu, úplně prostě pod. A bylo asi, já nevím, 3:15, maminka šla, usmívala se, a maminko, ty se ještě usmíváš, já jsem úplně bez sebe. Takovej strach, kde si byla, ona pak kino nehráli, tak jsem šla k bratrovi do Bráníka. A pěšky, pač maminka, tenkrát ty maminky počítali, ty korunky. A Dana Medřická, pá, maminko, ale víš, jaký já jsem měla strach, jak jsem se o tebe bála. A ta maminka povídá, to je dobře, Danuško, aspoň teď víš, jak já se o tebe bojím.